Alice Dvořáková. Scénář. Kamera. Hudba. Výprava. Kostýmy. Střih. Výroba. Produkce. Režie. Sportovního kurýra, prosím. Sportovního kurýra. Mám tady poslední výtisk, dohodněte se. Vy jste tu byl dřív. Aha, vemte si ho vy. Ne, máte přednost. Ne, jen si ho vemte, já si ho koupím. Díky. Pachatelé prchají v nákladním voze Fiat žluté barvy. Vyčkejte dalšího hlášení. Pozor, pozor, následuje upřesněné hlášení. Pozor, pozor, vůz s prchajícími zločinci byl spatřen na bulváru Aldrici ve směru na Monte Sacro. Všem motorizovaným hlídkám, změňte směr na bulvár Aldrici. Smyste, smyste odsud, schovejte se, někam honem, schovejte se. Co se mě do nohy? Svině. Pracoval jsem jako soudce. Měl jsem na starosti vyšetřování únosů, praní špinavých peněz, nelegální vývoz valut, politické atentáty. Těch, kdo mohli mít zájemně zabít, je spousta. Byl to můj kolega Di Clemente, pracoval u ochranky.
Ještě před půl rokem jsem česal olivy, ale vydělával jsem příliš málo na to, abych se mohl oženit. Proto jsem se dal k policii. Ti, co zabili pana soudce, k tomu jistě měli důvod. Mě zabili jenom proto, že jsem byl náhodou přitom. Měl jsem prostě smůlu. Už máme dost umírání! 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 Nebláznite! Nechte toho, jsou to je zbytečná gesta, bude z toho průšvih! Tak sakra, přestaňte! Nechte toho, dost! Nemá to významy, blázni! Pokračujte! Vypadněte odsud, běžte! No tak, mějte rozum! Odchod, odchod! Tohle tady nevyřešíme! Běžte, běžte! Oni se snad všichni zbláznili, nebo co? Dejte to do pořádku. Připevni to zpátky. Uklidněte se, chlapci. Když na mě mluvíte ze všech stran, nemůžu vám odpovídat. Dovolíte? Dovolte. Tak buď tiše. Chcete se rozumět domluvit, nebo ne? Zavřete už konečně ty huby, nebo se seberu pryč! S váma prostě není žádná domluva možná. Máme už dost těch pozemních obyčáren. My jsme proti vám, ale takhle to dál nejde. Chlapci, věřte, že v téhle chvíli můžete udělat jedinou konkrétní věc. Sepsat petici, pod kterou se podepíšete, a žádat, aby vás přijal ministr vnitra. U ministra jste už byli několikrát a úplně zbytečně. Já vím, ale pochopte taky vy mě. Musíme postupovat podle předpisů. Podle předpisů postupujeme pořád. My máme dodržovat a oni nemusí. Co vám řeknu, kapitáne? Za těchto podmínek dávám výpověď. To se radši vrátím k motice. Správně, kapitán, to všichni úplně. Kdo povolil konání téhle schůze? Pozor. Kapitáne, co se to tady děje? Normální výměna názorů, pane majore. Chlapci si občas potřebují pohovořit. Chci znát jména těch, kteří poškodili věnce. Bohužel vám žádná jména nemůžu sdělit. Když jsem sem přišel, chlapci tu postávali a klidně diskutovali. A teď samozřejmě všichni mlčí. Dovolíte? Můžu se na něco zeptat, pane majore? Prosím, mluvte. Kolega Di Clemente byl naprostý nováček. Proč jste ho přidělil zrovna tam? Všichni dobře víte, že nemáme naplněné stavy. A že do všech služeb nemáme dostatek lidí. Ale vždyť neuměl ani střílet, neprošel střeleckým kurzem. Střeleckým kurzem prošel. Tomu šlendriánu, vy říkáte střelecký jestli kurz, pane? Jestli vystřelil 20 ran, tak je to moc. Promiňte, ale těch teroristů všech barev a odstínů bude, když to přeženu, tak kolem tisícovky. Na ministerstvu prej mají jejich jména. Tak proč je nezavřou? Kdo pustil do oběhu tyhle výmysly? Terorismus někomu vyhovuje. A my zatím chcípáme. Kdo to šíří? Já jsem to popravdě řečeno jenom slyšel, pane majore. Otko, jména. Chci jména. Pane majore, píše se o tom i v novinách. V novinách. Vy věříte novinám. Udělali byste líp, kdybyste je přestali číst. Di Clemente se nechal naivně zaskočit právě, když četl noviny. Měl být obezřetnější. Proč tady urážíte kolegu Di Clementa, když už je po smrti? Hovořil jsem o technickou operativní obezřetnosti. To je vaše technika a operativa. Urážíte ho svým supermanským postojem. Není mým úmyslem někoho urážit. Ale děláte to. Já nikoho neurážím. Nech už toho povídá. To, jak tady mluvíte, počkej, urazilo každého. Neřekl jsem nic špatného. Jen to, proč k té nehodě došlo. Takhle se obořit na Maseliu. Ty jsi se snad zbláznil. Víš, jak to dopadne? Bude se tě snažit potopit. Víš, co mi řekl? Že si místo pomoci Pastorinovi měl pronásledovat vrahy. Já nejsem žádný James Bond. Podle něj si měl strach. Je ještě ve svý kanceláři? Já jdu právě od něho. Proč pak? Protože za ním teď zajdu a řeknu mu. Ano, pane doktore, máte pravdu. Strážmistr Ludovico Graziano byl podělaný. Prosím tě, Graziano, buď tak hodnej a uklidni se. Ničeho tím nedosáhneš. Má význam si ničit kariéru. Po tolika letech. A při hodnocení, jaký máš? Ne. Právě to by se mělo do služebního hodnocení zapsat. Toho a toho dne, v tolik a tolik hodin, tam a tam, se strážmistr Ludovico Graziano zachoval tak a tak. Já měl opravdu strach, nesedím se to přiznat. Proč taky? Nebudu lhát.
Graciano, podle mě si přetažený. Možná, jenže když chceme něco vědět, nikdo se s námi nebaví. Co na to nadřízení? Nic. Pořád jen mlčí. Jak ryby. Takže co? Nemůžu. Že občas někoho zabijou? Riziko povolání. A ty, co chytnem, se z toho vždycky nějak vyvlíkalo. Tak to není pravda. Ale jo, vždycky se z toho ne, dostanu. Ne, není to pravda, Graciano. A ty to dobře víš. Stejné problémy mají policisté v celé zemi. Ale my si je snažíme řešit. Scházíme se. Pořádáme školení, diskutujeme jako rovný s rovným, bez rozdílu hodnosti. Jo, mluvíme, jenomže to je celý. Jasně, jen si na mě schvat žáhu. Samozřejmě, že mluvíme, ale ne do větru. Snažíme se vás pochopit, vytvořit vám podmínky. A co děláte vy? Kdo vy? No třeba ty, Graciano. Co proto děláš? Pane doktore, už jsem vám to jednou řekl. Kdyby nebylo všude tolik mladých nezaměstnaných, dávno bych si našel jinou práci. Z fleku bych odsaď odešel. Radši to odechme. V žádosti jsem výslovně uvedl, že bych rád pracoval ve fotodokumentaci ministerstva. No a co? Zřejmě to chce mít Strajčka. Graciano, našel jsem ti klidnou práci. Budeš dělat šoféra starému soudci, který nedělá politické procesy. Zabývá se těmi krásnými zločiny, jaké známe z dřívějška. Soudce, asi vám telefonovali z velitelství, byl jsem vám přidělen jako ochrana. Starý ne. Já žádnou ochranu nepotřebuji. Dostal jsem rozkaz, pane soudce, co mám dělat? To mě nezajímalo. Prosím. Takový rozkaz dokumentuje, že stát přichází o svou autoritu. Soudce nemá zapotřeby ochranu, pokud budou mít občané úctu k tomu, co představuje. Pokud tato úcta chybí, není ochrana k ničemu. Nashledanou, přítel. Pane soudce, prosím. Když připustím, abyste mě ochraňoval, popřu tím existenci právního státu. Běžte za svým nadřízeným a řekněte mu to. Vy máte zatýkat zločince, to je váš úkol. Pane soudce, vypadl vám růženec. Víte, pokud si na nás někdo dovolí střílet, v jistém smyslu to znamená, že jsme mrtví už teď. Promiňte, jakže se jmenujete? Ludovico Graciano, strážmistr. Počkejte, nejdřív musím vystoupit já, pane soudce. Slyšel jsem, že jste byl raněn. Jak se to stalo? Došlo k tomu při manifestaci. Při jaké manifestaci? Už se nepamatuji. Když řeknu, že to byli pravičáci, řekne, že to bylo v pořádku. A když řeknu, že to byli levičáci, udělá mi kázání o tom, že chtějí zničit tuhle zem. Prosím. Neodpověděl jste mi. No, dostali jsme rozkaz, abychom přehradili ulici. Já nechci vědět, kdo stojí proti mě. Počkejte tu na mě. Nesmíte se zlobit, ale jsem povinen být s vámi všude, kam se hnete. Můžete mi na něco odpovědět? Máte mě chránit nebo špehovat?
Dobrý den, pane soudce. Tak stávej, je tady soudce. Dělej. Jsem vězeňský lékař, pane soudce. Prosím vás, abyste to s tím děvčetem zkrátil, musíme ji převést na ošetřovnu. Co je? Drogy. V tomhle stavu, v jakém je, by už měla být vlastně mrtvá. Můžete začít, prosím. Mrtvola byla objevena za svítání. Oba zatčení připustili, že spozorovali tělo, když procházeli kolem, a že mrtvolu okradli o zlaté hodinky s cílem prodat je a opatřit si tak peníze na drogy. Popírají však, že by ho zavraždili. Mladík jménem Nikola Farali byl už dvakrát trestán za krádež. Irma Kateriniová je dobře známá v prostředí prostitutek. Oba byli také trestáni pro delikty související s politikou. Patří ke straně... To nechci vědět. Politika nemá s tímto vyšetřováním žádnou spojitost. Rino Lunardi? Ano. Vy jste vypověděl, že znáte oběť pouze od vidění a že jste do toho skladu nikdy nevstoupil. Správně, pane, v životě jsem v tomhle skladu nebyl. A co jste v tak nezvyklou dobu dělal v těchto místech? No, jsem noční službu tady na celnici. Když se ráno vracím domů, musím tudy projít. Co jste spatřil? Viděl jsem ty dva, jak utíkají pryč. Dobrá, počkejte tam. Našli ho tady. Podle názoru laboratoře zemřel mezi 5. a 6. Přiveďte ty dva. Vypneš mi žváru z huby a myslíš si, jak jsi důležitý, jsi hajzl. Zasraný hajzl. Klid, klid, uklidni se, jo? Zablokujou s tím ošetřováním půl přístavu. Kolik je hodin? Zastavili se mi. Bude 10:45. Drží mě tu od rána, rád bych se ještě před službou dostal domů. Co je? Co koukáte? Jste pohoršenej? Viděl jste ty dva mladé lidi? Víte, proč berou drogy? Protože odmítají život, ve který už nevěří. A já, ačkoliv je v podstatě dokážu pochopit, je musím odsoudit. Možná ho vážně nezabili. Proč myslíte? Protože v jistý chvíli ten Lunardi... Ale ne, promiňte, tyhle věci se mě vlastně netýkají. Vy jste si něčeho všiml? Tak mluvte. V jistý chvíli chtěl ten Lunardi vědět, kolik je přesně hodin. A zcela bez rozpaku otevřel dveře té kancelářičky. A za nimi byly hodiny. No a? Prohlásil přece, že do toho skladu v životě nevkročil. Tak si mě do toho uvrtal, co? Tři hodiny. Jaký hodiny? Kdybych mohl tak tě přerazit. Všechno si z toho vymyslíš, ale na tebe taky jednou dojde. Nebýt vás, poslal bych před porotu dva nevinné chudáky. Vzpomínáte na náš rozhovor? Nikdo na světě nemůže ovlivnit život člověka víc než soudce. A když se zmýlí, je to příšerný pocit. Protože v tom případě nemůže žádat odpuštění ani od Boha. Takže se přiznal? Zpočátku zapíral, zdálo se, že to bude nadlouho, ale pak se najednou sesypal. Pane soudce, je čas. Už jdu. Byl jste někdy při slavnostním zahájení soudního roku? Všichni se tam snaží náležitě předvést. Myslí jenom na kariéru, ale zapomínají, že v pekle je vyhrazen zvláštní kotel pro nečestné soudce. Strážmistr Graziano, prosím. Tady soudce Kančeda. Četl jste už dnešní večerník? Ne, stalo se něco? Jsou tam velice závažné zprávy, naše měna jde ke dnu. Naše měna? V novinách se mezi řádky píše, že se dolar bude prodávat za 1000 lir. Dolar? Ne, že by se mě to dotýkalo, osobně nemám o dolary. A co teprve já, pane soudce? Amerika nás trestá.
Asi si to zasloužíme. Jak se na to díváte vy? Nerozumím tomu. Je to nezadržitelný pád. Jsem rád, že ti dva mladí tak dopadli. Otázka je... Jak skončí, až je pustí ven? Doufejme, že dobře. Vy jste už možná spal, promiňte, a hezkou neděli. Ne, nespal. Hezkou neděli i vám. Dobrou noc, pane soudce. Ten chlap nemá žádný přátel. No bodej, když je budí v noci. Kde se to vzala tahle fotka? Dal mi jeden kamarád, fotoreportér. Dolar. Bála jsem se, že mě budeš být. Tenkrát? Ty jsi dopadla dobře. Když si pomyslím, jak jsem kolem sebe mlátil, hlava, nehlava. Sám jsem jich taky pár schytal. Od tvojich kamarádek. Zasloužil jsi to. Zasloužil, no jasně. Jen si ho podejme, toho policajta pitomýho, toho nekulturního kreténa z jihu. Co se dal k policajtům z hladu, udělejme z něj karbanátek. Co se ti na mě tenkrát nejvíc líbilo? Nic. Jak to nic? No prostě nic. Než jsme se spolu prvně vyspali. Líbilo se ti, jak při tom vyvádím? Jo, to musím přiznat. Při prvních návštěvách jsem si říkal, tohle musí být slyšet až na půdu. Bej to u nás doma, se běhli by se všichni sousedi. Jak jsi to dělal? Přidej, to není ono. Víc nahlas, víc nahlas. Dělám to proto, abych tě vzrušila. Uvidíme se večer? Dneska večer? Ty něco máš? Ano, mám něco. Nezlob se. Jak se vede tvé srdce? Dobře. Chodí už do školy. Je pořád s babičkou a s dědou. Nehraje si s ostatními dětmi. Proč si nevemeš k sobě? A kdo mi ji ohlídá? Chtělo by to ženskou. Tak proč se znovu neoženíš? To je fakt. Asi bych měl. Není to snadný. Jsi celkem fešák, ještě mladý, máš slušný plat. Nějaká by se snad našla. Třeba tam u vás na jihu. Měl bych si najít nějakou od nás. To není špatný nápad. Ženské u nás jsou malé, tmavé, málo mluví, málo jedí. Počkej. Myslím kvůli tvý holčičce. Co ty, Hergot, víš o tom, jaký jsou u nás ženský? Nech toho. Vy tady si myslíte, bůh ví, jak nejste ideální. Poslyš, vydáš se ještě s tím novinářem? Proč se ptáš? Tak vydáš se s tím nebo ne? Nikdy jsme takový hovory nevedli. Dřív jsme je nevedli, ale vedeme je teď. Jestli chceš žít s ním, tak to řekni. Až do dneška nám přece všechno klapalo. Až do dneška jo, jenom že mě už nebaví dělat pořád někoho blbce, rozumíš? Pokud je o postel, tak je mladší než ty. Ovšem, možná ti to bude připadat divný, ale jako člověk se mi líbíš víc. Poslyš. Musíme se o tom bavit. Jo, musíme. Hele, buď tak hodná, sebr si svoje věci a vypadni. Prosím tě. Vypadni, padej, buď tak laskavá. A sem už nechoď. No tak. Prosím. Pro tebe. Strážmistr Graciano. Pane soudce Kančeda, promiňte, že vás obtěžují v neděli, ale někdo mě asi špehuje. Teď je dole před domem.
Kdo je to? To nevím, mohl byste přijet. Jistě, za chvíli jsem u vás, pane soudce. Dobrý den. Trochu jsem to omrkl, je tam jenom nějaká žena v autě. Ano, to je právě ona. Pojďte. Zdá se, že někoho čeká. Viděl jsem, jak se dívá na moje okno. Zhasl jsem a v té chvíli odjela. To se stalo včera večer. Dnes je tu znova. Zajdu se tam podívat. Zmizela, už tu není. Nemám rád situace, kterým nerozumím. Třeba to byla jenom náhoda. Ano, třeba. Pane soudce, říkal jste mi, že neděle trávíte doma. Beze mě nesmíte nikam chodit. Jenom pár kroků. Dnes noci jsem nezamořil. Musím se rozhodnout, jestli by pro mě nebylo lepší, kdybych definitivně opustil úřad. V poslední době se množí znamení a jsou čím dál jasnější. Jaká znamení? Vy jste ještě mladý, ale časem pochopíte. Časem se i vám začnou zjevovat znamení. Nějaký zvuk obličej zahlinutý v okně. Věta, kterou náhodou najdete v nějaké knize. Tyhle epizody jindy nic neznamenají, ale najednou přijde chvíle, kdy začnou nabývat děsivé výmluvnosti. Víte, před chvílí jsem si uvědomil, proč jsem si vzal do hlavy, že mě ta žena dole v autě špehuje. Měla vysunutou ruku z okýnka a mě to rozrušilo. Moje žena to dělávala taky a já se na ní za to zlobil. Je to nebezpečné. Ta paže, kterou ta neznámá vysunula z okýnka, jako by mi signalizovala nebezpečí. A tak mi napadlo, jestli mě nešpehuje. Pane soudce, mohla bych s vámi mluvit? Jsem Elza Meroniová, žena Rina Lunardiho. Musím s vámi velice nutně mluvit. Rino mi říkal, abych to nedělala. Ale mě to nedá. On toho skladníka nezabil, i když se přiznal. Přijďte zítra do mé kanceláře. Ne. Oni nesmějí vědět, že jsme se setkali. Kdo oni? Prosím vás, jenom pár minut. Je to důležité. Kvůli spravedlnosti. Tak dobře. Počkejte tu na mě. Pojďte. Moment, panem, dovolíte? Já si zatím zatelefonuju. Gloria, mrzí mě, co jsem ti dneska řekl. Ale ti opravdu. Vždyť mě znáš, hned mě to zas přejde. Já si myslím, že bude líp, když se nějaký čas nebudeme vidět. Když se řekne nějaký čas, obyčejně to znamená už nikdy. Znamená to už nikdy? Bude to tak lepší. Já ti nebudu nadvíhat. Neříkám to proto, abys mi nadvíhal. Mě to taky mrzí. No dobrý, ahoj. Thank you.
Ta žena mi vysvětlila, proč byl zabit ten skladník. Ten sklad funguje jako překladiště. Výbušnin. Časovaných spínačů. Zbraní. Když ta žena mluví o nich, má na mysli ty, co to vyzvedávali. Ale nezná je. Zná je pouze Lunardy. Ten bude mlčet. Když dovolíte, zavolám si. Ta žena, Elza... Meroniová. Když jsem na ní naléhal, řekla mi, že zboží přišlo do toho skladu v bednách s falešnými nálepkami. Tam na něj čekali nějací lidé. A věděli už, k čemu ho použijí. Víte, kdy se všechno tohle stalo? V den, kdy se bralo, v listopadu. 27. A co má být? Vy si nespomínáte, co se stalo v noci na 28. vám to vlastně povídala. Chce Lunardy mu pomoct. A přitom říká věci, kvůli kterým by mohl mít na krku spoluúčast. Nezlobte se, ale tohle nechápu. Moment, strážmistře. Meroniová připouští, že Lunardy falšoval průvodní listy. Ale co je v těch bednách, to prý nevěděl. A taky nevěděl, s kým se zapletl. Teď, když pochopil, co zatím je, dává přednost obvinění z vraždy, než by riskoval a postavil se proti ním. K tomu masakru se tehdy přihlásilo jisté extremistické seskupení ultralevice. Mluvilo se taky o Caligarim, to je taky extremista, jenže na opačné straně. A co ty letáky? Takový leták může podepsat kdokoliv jménem svého protivníka, aby na něho svalil vinu. Praktikuje se tak dvojí hra. Jenže je tu možnost podepsat se pravým jménem. Právě proto, že všichni budou myslet jako vy teď, že viníkem není ten, kdo to podepsal, ale jeho politický protivník, který to podepsal jeho jménem proto, aby na něho svalil vinu. Může to být trojhra. Takhle by se dalo pokračovat pořád. S tím se musí skoncovat. Jistě, ale co v tom můžeme udělat my? Náměstí Kapraja 21. Přesně na tuhle adresu dodal prý Lunardy nějaké bedny krátce před tím masakrem. Víte, pane soudce, touhle věcí se zabývá jeden váš kolega. Předejte mu tu informaci a nechte to plavat. Ne, to je i moje věc. Vyšetřují zločin s tím spojený. Pro mě je to dost nepříjemné. Mám pocit, že v mé přítomnosti jaksi... porušujete služební tajemství. Absolutně vám důvěřuji. Jste jako já. Jde vám také o spravedlnost. Za tímhle vším se skrývá něco mnohem závažnějšího. Nepřipustím, aby to někdo pohřbil. I když v téhle zemi je zvykem pohřbívat všechno. Ale co chcete dělat? Jít zatím na vlastní pěst? Policii příliš nevěřím. Je s politikou propojena. Nedůvěřuji ani karabiníkům. Haló? Tady strážmistr Graciano. Dej mi Maserio, ano? Musím to oznámit svým nadřízeným. Maseria tu dneska není, je neděle. Tak mě spoj s důstojníkem, který má službu. Graciano? Nic se neděje, díky. Chci, abyste počkal, nic víc. Beru na sebe veškerou odpovědnost. Pokud se mnou nechcete na náměstí Kapraja jet, pojedu sám.
Bohužel vás nesmím pustit samotného ani na záchod. Jsou ty filmy. Úplně jsem ten krám vybílil. Viděl jste něco? Jo, jo. Jednoho staříka, úředníky, děti. Samé nebezpečné teroristy. Nedělejte si starosti, všichni jsou tady uvnitř. Moc toho už nestihnem, za chvíli je tma. Co pak je strážmístře? Zahlédl jste něco? Do prdele. To je určitě on. Ten člověk s novinami? Jo, jo, ten. Sakra práce. No je to. Vy ho znáte? Znám. Zpátky, nechte nás projít. Se považujete za vás slyšíte? Nechte nás projít. Žijeme v temných časech, musíme vylížet světlo. Jaké světlo? No. Boží světlo. Uvolněte to. A má světlo něco společného s atentátem? Nechte nás projít. Myslíte si, že veřejnost bude stát na vaší straně? Věříte, že se prokáže vaše nevina? Nedívejte se tam, tvařte se, jako by nic. Ještě tam stojí? Co dělá? Jde sem. Vemte ten hadra. Vemte hadra a předstírejte, jako že odíráte přední sklo. Proč? Dělejte. Tak to je ono. Dobrý, stačí. Pomalu, pomalu. Trochu víc doleva. Slaďte pohyb s poťákem, ale nesmíte mě zakryt úplně. To je ono. Nepřestavujte. Ještě pokračujte. Ale nezakrývejte mi výhled. To je ono, dobrý. Dobrý, to už stačí. Jestli pak nám dá definitivní důkaz. Jak to myslíte? No, jestli vejde dovnitř. A je tam. Řeknete mi konečně, kdo to je? Caligari. Caligari. Ten, co utekl z vězení? Víte to jistě? Nechal si na růstvou si ale poznával. To on dal tu bombu do vlaku? Říkalo se, že žije ve Španělsku. Nesmíte věřit všemu, co se říká. Moment, moment. Už to mám. Všechno je naopak. Předstírá, že je pravičák a přitom je levičák. To je ta dvojí hra. Nebo trojí, kdo ví. Ne, dvojí, dvojí. Dobře, dvojí, když... Bacha, už se vrací. Sleduj to. S komplicem, kdo to může být? Škoda, že ho nemůžeme vyfotit z anfasu. Však on se otočí, nebojte se.
Co teď? Co uděláme? Mohu si ji půjčit? Počkejte, jsou ještě úplně mokré. Musím o tom podat hlášení svým nadřízeným. Říkal jste, že se nechcete do ničeho míchat. Ve vhodnou chvíli oznámím všechno sám. Dobře, ale to přece nejde. Já nemůžu podávat hlášení, když se mi zachce. Každý máme svoje povinnosti. Nechci na vás, abyste je porušoval. Důvěřujte mi. Vaše jednání moc důvěry nevzbuzuje. Proč se mnou nemluvíte na rovinu? Dejte mi čas do zítřka. Zítra vám už nebudu v ničem bránit. Věřte mi. Buďte klidný. Dobrou noc, příteli. Počkejte, nemůžu vás nechat jít samotného. Pane soudce, počkejte. Rozhodl jsem se, že to hlášení nepodám. Ale jen když to necháte plavat. Můžem anonymně zavolat na policii. Řekneme jim, kde se Caligari skrývá, a tak zůstaneme oba mimo. Víte, k čemu mě nabádáte? Budu přestírat, že jsem nic neslyšel. Jinak bych proti vám musel vznést obvinění. Tak to ne, počkejte. Takhle se mnou nemluvte. To já bych mohl vznést obvinění proti vám. Bráníte mi podat hlášení mým nadřízeným. Všechno je mnohem vážnější, než si myslíte, Graciano. Protože jste stál při mně, musím k vám být upřímný a všechno vám říct. Ten muž, co se sešel s Caligarim, je plukovník Ruiz z tajné služby. To znamená, že jde o kontakty mezi Caligarim, což je zločinec, a důstojníkem naší tajné služby, což je ovšem státní úředník. Jde o člověka, který se zaprodal podvratníkům. Ať už levičákům nebo pravičákům, to mě nezajímá. Je to zrádce a naším úkolem je odhalit ho, dostat k soudu a potrestat. Promiňte, ale víte, co mi tu říkáte? My dva máme v ruce klíč, který zjedná průchod spravedlnosti. Za pár hodin se Caligari octne ve vězení a plukovník Ruiz bude začen s ním. Promiňte, vy mi tu tvrdíte, že chcete nechat zavřít důstojníka tajné služby? Nechci, já to udělám. Ovšem, budu i hned informovat generála. Jakého generála? Šéfa naší tajné služby. Známe se už spoustu let. Je to stoprocentně čestný člověk a já chci, aby se okamžitě dověděl o tom, co se v jeho rezortu děje. Buďte bez obav, já vím, co dělám. Dobrou noc, Gracián. Poslyšte, ale já chci zůstat mimo tuhle záležitost. Generál mě očekává za hodinu. Nesmím se opozdit. Pane soudce, počkejte. Co vlastně dělat? Sepisuji o tom zprávu. Výborně. Tak tam napište, že když jste objevil Caligariho doupě, byl jste sám. Vy mě překvapujete, strážmistr. Víte, pane soudce, vy stojíte mimo. Ale my jsme moc na ráně. Nás buď rovnou zabijou, nebo nám to dají pořádně sežrat. Pardon.
tomhle boji přišel o život i mnohý soudce. Čeho se tak bojíte? Bojím se věcí, kterým nerozumím, jak vy říkáte. Možná máte pravdu. Konec konců jste potřízený nic víc. Ale musím přiznat, že jste mi hodně pomohl. Je-li to vaše přání, nezmíním se o vás. V tom případě ovšem pozor, protože v tom baru jsme byli spolu. Viděli nás tam přijít. No a co? Takže napište. Strážmistr Graciano si odešel zatelefonovat a v té chvíli ke mně přistoupila Elza Meroniová. Když se posléze vrátil, Elza Meroniová už byla pryč. Pokračujte. A potom, když jsme se vrátili sem do bytu, poslal jsem strážmistra Graciana pryč. Chtěl jít na fotbal. A já už jeho služby nepotřeboval. Vlastně ne, všiml jsem si, že tu máte televizi. Napište, že jsem se díval u vás. Pro případ, že by mě vyslýchali. Půjdete za generálem se mnou? Ne, dělejte, jako bych tu vůbec nebyl. Musíte chvíli počkat, kávovar je ještě studený. Jeden fernet. Prosím. A co zpráva? Spálil jste i tu zprávu? Tu má generál slíbil, že všechno se řídí. Buďte klidný. O vás jsem se nezmínil. My jsme teď už naprosto mimo. Vrátíme se ke své práci.
tady. Dopoledne musím zajet do věznice a vyslechnout Lunardiho. Lunardiho? Co pak on není nevinný? Řekl jsem vyslechnout a ne ho obvinit. Co vám vlastně řekl pan generál? Vy stojíte mimo a buďte rád. Je mi líto, ale došlo zde k něčemu velice vážnému. Co teď? Vy věříte, že to byla sebevražda? Zahájím vyšetřování, zjistím to. Vy si vážně myslíte, že vyšetřování ve věznici může vůbec k něčemu vést? Ano, myslím si to. No jasně. Tak já vám řeknu, co jste se v noci dověděl od pana generála. Pan generál věděl naprosto o všem. Ba co víc, udržuje kontakty s Caligarym prostřednictvím Ruize. Já. Udeřit na ty nahoře, to je jiný kafe. Ale pan generál mi slíbil, že všichni viníci budou potrestáni. V této chvíli by však zveřejnění pravdy mohlo nahrát jedině... Jasně, pod vratným živlu. Jasně, nevíte, strážmistře, že rudí mají přes 2000 vycvičených buněk. Jsou ozbrojené a schopné akce. A co, když zabijou i Meroniovou? Jaké máte důkazy, že Lunardiho někdo zabil? Neobvinujte bez důkazů. Čau. Musíš zmizet, hoď sebou. Co se děje? Policajti chtějí, aby si svědčila proti Rinovi. Dělej, zbal si nějaký věci a já tě odvezu. Bude líp, když tě nenajdou. Když jsi mluvil naposled s Rinem? Viděl jsem se s ním předevčírem. Mě vůbec nedali povolení. Tohle je adresa Meroniové, zaveste mě tam. Chcete couvnout i v tomhle případě? Elzo! Elzo! Dá se odsud zmizet, Inody? Proč? Dole stojí hlídkový vůz policie. Padla z 9. patra, tedy byla vyhozena. Sebevražda. Protože se dověděla, no jo, že Lunardi... No sebevrahu. Poslyšte. Vy teď okamžitě dáte příkaz k zatčení generála. Nebo my dva skončíme stejně. Snažíte se mi namluvit, aby pan generál... Vy sám sobě pořád něco namlouváte. Půjdu si zeptat, jak ne. Se to... Já jsem tady nikdy nebyl. Nevím vůbec nic o vztahu mezi Lunardim a Meroniovou, jasný? Chápete to, pane veleknězi spravedlnosti? Existuje jiná vyšší spravedlnost.
Dobrý den, pane soudce. To je neprůstřelná vesta, navlékněte si ji. Navlékněte si ji sám. Já už ji mám. To je směšné. Kdo jsou ti dva? Vaše ochrana. Pošlete je pryč. Dostali rozkaz od nadřízených. Vy mě chcete vyděsit? A dosáhnout tak toho, aby generála udal. Taková je vaše hra. Tak odpovězte, že mě chcete vystrašit. Je to jen opatrnost. Nemyslete si, že já sám nemám pochybnosti. Naopak. Spoustu. Řeknu o tom generálovi. Budu žádat záruky, že spravedlnosti bude učiněno zadost. Ne, jen to ne. Nesmíte těm pánům nahoře dát najevo, že váháte. Oni si musí být 100% jistí, že jste na jejich straně. Rozumíte? Ocitl jste se v dost zvláštní situaci. Máte chránit před hrozbou smrti člověka, který si ji možná přeje. Počkejte, nejdřív já. Vy si mě nevážíte. Ale ne, o to vůbec nejde. Když to bude nutné, obleknu si svůj hermelín a půjdu zatknout generála osobně. Věříte mi? Ano, věřím. Cítím k vám náklonost. Děkuji. Nechcete ochutnat něco z kuchyně mého rodného kraje? Děkuji, jsem unavenej. Půjdu si lehnout. No, všem máte příšernou pracovní dobu. Jednou to všechno pochopíte, Graciano. Já, všichni to pochopíme. Sáro! Graciano. Cancedo. Pane Bože, pokorně tě prosím o odpuštění všech hříchů. Co
Polez ven. A s rukama nahoře. Dělej pohyb. Nemůžu. Nemůžu, mám asi přeleženou nohu. Vyfasoval jste dvě. Ano, jednu pro sebe a druhou pro soudce Kančinu. A zároveň jste požádal o dva muže ochrany? No, to až potom, co umřel Lunardy. Jaký jste k tomu měl důvod? Vyšetřování toho zločinu se stalo nebezpečným? Ptám se i kvůli sobě, protože jsem je zdědil s Kančinovým případem. No, já jsem ho jenom chránil. Pravda je, že pan soudce Kančeda si začal po Lunardyově smrti dělat starosti. Je tu jeden rozpor. Jak to? Že vy, Graciano, nevíte, odkud hrozí nebezpečí. Nevíte vůbec nic. A přitom si oblečete neprůstřelnou vestu a žádáte o přidělení ochrany. Na druhé straně soudce, který toho ví dost a má důvod se bát, odmítá jak vestu, tak ochranku. Nepřipadá vám to zvláštní? Tvrdil, že by si ve vestě připadal směšný. Prosím vás, když jde člověku o život, jde všechno stranou. Víte, co z toho vyplývá, strážmistře? Že jste měl vyvinutější cit pro nebezpečí než oběť. Asi profesionální záležitost. Ano, možná může být. Ale řekl jste mi opravdu všechno? Všechno, co vím. Rád bych, abyste se ještě snažil. Může nám pomoct sebevětší detail. Kdybyste si vzpomněl třeba na něco delikátního, co s případem zdánlivě nesouvisí, řekněte mi to. No, budu přemýšlet. To je správné. Jdeme. Přeji vám, ať se co nejdřív uzdravíte. Díky. Budu mít pro vás překvapení. Seržante, vemte to do úschovny. Co ode mě chcete? Nic si nepamatuju. Máte tu návštěvu? Sylvie. Pojď sem, miláčku, pojď k tatínkovi. Ahoj, tati. Jak jsi vydržela tu dlouhou cestu? Čau. Čau. Pojď dál a zavři. Tohle je pro tebe. Díky. Oloupeš mi ho? Je fajn, že jsi naživu. Jo. Víte, proč jsem si vybral jako anděla strážného vás? Protože jsem pověrčivý. Říká se, že bomba nikdy nespadne dvakrát na stejné místo. Přišel jste o jednoho soudce, takže už vám dají pokoj. No, Jarabi, doufejme. Jaký pak doufejme? To je na beton. Když byste měl pravdu. Pokud je o ten zločin v tom skladu, udělal jsem si o tom jistý názor. Drogy. Co vy na to? Myslím, že máte nos. Teď je třeba začít se vším od začátku a vycházet přitom z Kančedovy smrti. Byl to nesmírně čestný člověk. Ale jak bych to řekl, tak trochu mimo. To jste řekl přesně. Chudák soudce. Proč pak chudák? Vždyť víte. A kvůli tomu, jak skončil. Ano, kvůli tomu. Tady na zemi, na tomhle místě,
Všimla jsem si toho, když jsem šla nahoru s poštou. A pak pane soudce, tohle je zpráva ze soudní pitvy. Vrah pocházel z prostředí, kde se běžně pohybují zločinci a neměl zjevné vazby na politické organizace. Jeho komplice, který ho zlikvidoval, když viděl, že je raněný, velmi dobře popsal strážmistr Graciano, ale zatím po něm není ani stopy. Takže není pravda, že Kančeda neměl žádné přátelé. To já nevím. Strážmistře, slíbil jste mi, že si na něco vzpomenete. Jistě, že, ale nemůžu si přece vzpomenout na rozkaz. Domovnice mi řekla, že vás viděla spolu dokonce i jednou v neděli. Jo, to má pravdu. Zavolal mi totiž do bytu a tvrdil, že prý ho špehuje nějaká ženská. A pak jste šli na procházku? Dali jsme si někde kafe. A ta žena se už nikdy neobjevila? Ne. Pokud vím, tak ne. Dobrá. A teď půjdeme do kina. Teď do kina? Jistě, mám totiž na starosti přečiny proti veřejné morálce. Škoda peněz, kluci, je to příšerná nuda. Zpočátku jsem takovéhle filmy zakazoval. Ale jestli je pornografie sociální zlo nebo ne, to je diskutabilní. Já jsem například studoval v semináři. Ale svého času jsem taky vedl kampaň za přidělování antikoncepce. Patřím k lidem, kteří se angažují. Instituce, které se tak líbily Kančedovi, jsou v úpadku. Když si chceš dát kuřátko, musíš je nejdřív zaříznout a oškubat. Co vy na to? Já kuchtění moc nerozumím. Mám dvě velké vášně, politiku a ženský. A ze ženských mám nejradši kundu. Takže jste angažovaný až. Jak se to veme, ostatně ty dvě věci se nevylučují. A už vůbec ne u člověka, který je na levici jako já. Podle vás je kunda nalevo? Ne, ta je ve středu a tak je středem všeho. Podělejte. Ten člověk si nás fotografoval. Prosím vás, k čemu by mu to bylo? Celkem to jde. Ale pořád bych to pít nemohl. Já taky ne. Proč nenosíte pistoli někde na těle? V tašce je to pohodlnější. Jste pan soudce Moser? Můžu s vámi mluvit? Ano. Máte na starosti vyšetřování vraždy v tom skladu? Ano, proč? Já jsem... Žila jsem v poslední době s Rinem Lunardim. Přijďte zítra do mé kanceláře. To nejde. Oni se nesmějí dovědět, že jsem byla za vámi. Kdo oni, slečno? Jen pár minut, prosím vás. Je to důležité. Počkejte tu na mě. Tak, co mi chcete říct, slečno? Nesedneme si na to? Počkejte, stojte. Moment. Zaplatím to. Ne, to nestojí za řeč. Co se to tu k sakru děje? Jestli mu teď podá navštívenku? No jasně. Sklenici vody, prosím vás. Co ty si zač? Kolik těch ženských ten Lunardy měl? A kde se z toho jednou vzala?
půjdeme? Tak co, půjdeme? Do úřadu už nepojedeme. Zavezete mě jinam. Teď řekne na náměstí Kapraja. Náměstí Kapraja 21. Víte, kde to je? Ne, ale... Jeďte pořád rovně, já vám řeknu. Ta ženská, co mě oslovila před chvílí v paru, ve mně vykřesala jiskřičku naděje, že se mi podaří objasnit Kančedovu smrt. Teď mu řeknu, že tohle už se jednou stalo, že se k nám přitočila jiná ženská, že říkala naprosto totéž a jak skončila. Pane soudce. Ano. Chtěl jste mi něco říct? Ne, ne. Nevěděl jsem, kudy dál. To jsem ale vůl. Ve zprávě se přece uvádí, že jsem zatím telefonoval. Já jsem Meroniovou nikdy neviděl, když popřu pravdivost Kančedovy zprávy, zničím sám sebe. Proč stojíme? Myslím, že taková věc by se měla svěřit kompetentním úřadům, tedy policii. Tady rozhoduji já, nemyslíte? Nastartujte a jdem. A nebo si vystupte a já si tam dojedu sám. Už jedu. Poslyšte, strážnice. Co je to s vámi? Rozbíjíte sklenice, zastavujete uprostřed proudu aut. Není vám špatně? Ano, trochu. Ale už je to pryč. Už to bude v pořádku. Stejně je divné, že jste se mě nezeptal, co mi ta žena řekla. A co vám řekla? No, podle ní byli oba, jak Kančeda, tak Lunardy, odstraněni, protože na něco důležitého přišli. Žádné drogy. Ne? No, zkuste hádat. Já nevím. No, zastřelili ho takovou hračkou z dovozu. Zbraně? Jo. Kam to jedete? 21 je tady. Přehlédl jsem ji, promiňte. Člověče, to mám všechno, musím říkat dvakrát. Zaparkujte tu někde. Kde? No, někde tady, co nejdřív. Chtělo by to mít sebou fotoaparát. Přitom je to můj koníček. Ale váš taky, ne? Prosím. Výborně. Jste správný chlap. Vy máte všechno. Ta žena mi řekla, abych fotil každýho, kdo vyjde. Prý se dočkám překvapení. Smůla. Právě končíte s filmem. Nevíte, jestli tu někde neprodávají filmy? Mám se jí podívat? Jo, to byste mohl. Kančeda narazil na ten obchod někde tamhle. Ale já přece nemůžu vědět, kde tam šel. Porozhlídnu se tady. Dobře. Slečno, máte černobílý film formátu 35? Myslíte kinofilm? Ano. Tady Graziano, čau. Dej mi pastorina. Dej mi ho, dělej, nemám čas. Čau. Jo, to jsem já. Potřeboval bych prověřit číslo, je jako Janov. 22418 Řím. 18 Řím. Ne, ne, nic, jenom bych to rád věděl. Zas tak běžím.
vyřešit, je to jedno. Stejně to bude sehraná scéna. Ten chlap, to na mě hraje od začátku. Ale proč? Co mají ti mrzáci za lubem? Sehnal, skvěle. Díky. Ta ženská mi řekla, že v tomhle domě je něco jako doupě, kde se setkávají extrémisti s osobnostmi, které by nikdo nepodezíral. Chápete? Myslíte politiky? Správně. Ale začínám si myslet, že si ze mě vystřelila. Chce po vás, abyste mu uhnul, aby mohl vyjet. To byl ale nepříjemný ksíž, že? Co si na mě vymysleli teď? Nakonec se tu snad objeví i Caligari. Už toho mám dost. Někoho sem pošlu. Máte pravdu. Já jsem soudce. A ne nějaký detektiv. Jedem. To číslo jako civilní neexistuje. Tedy existuje, ale jak mi jeden kolega potvrdil, bylo přiděleno jednomu pohotovostnímu vozu ministerstva. Jakého ministerstva? Obrany. Jejich kontrarozvědce? O tom já nic nevím. Přineses mi tu hračičku. Jo, ale jen z kamarádství. Musíš mi to brzo vrátit. A nezapomeň, že je to proti zákonu. Jo, neboj se. Dobrý den. Dobrý den. Pojďte dál. Přišel jsem o něco dřív. Manžel se ještě holí, ale už to bude. Posaďte se, přijde hned. Děkuju. Dobré jítro, strážmistře. Dobré jítro, pane soudce. Dneska budete mít ode mě klid. Zůstanu v kanceláři až do večera. Můžete jít na procházku. A co náměstí Kapraja? Policie měla dům celou noc pod dohledem. A výsledek? Prosím. Nula. Byl to jenom špatný žert. Čau. Dneska večer. Ví Bůh, kdo to byl. Škoda, že jsme si nezapsali číslo jejího auta. Ne. Naschledanou, paní. Naschledanou. Čau. Chudák má už nervy na dránc. Na náměstí Kapraja se choval vyplašeně a zmateně. Takže tam s Kančedou byl. A tudíž ví všechno, co věděl Kančeda. Proto si oblékl neprůstřelnou vestu. Ale až potom, co měl Kančeda rozhovor s generálem. Počkáme na generála, nebo to s ním skončíme hned? Hned. Máme přece volnou ruku. Budeme ho informovat, až bude po všem. Vybral jste člověka, který to provede? Toho, kterého jsme použili na Kančedu, Graciano znám. Zavolal jsem jednou z Hamburku. Je to specialista. Kdy se to objeví? Za pár hodin. A už víte, jak to provede? Pracuju na jednom nápadu. Mám vám zavolat taxi? Ne, mám dole vůz. Co je to za nápad? Musím ho ještě domyslet. Je nutné brát ohled na veřejné. Když se to objeví? Za pár hodin.
Počkej. Ano. Vy jste pan Graciano? Jo. Jsem sestra soudce Cancedy. V jeho papírech jsem našla dopis pro vás. Pojďte dál. Ne, děkuji. Jede mi vlak. Buďte zdrav a hodně štěstí. Děkuji. Drahý příteli, jestliže se vám dostane do rukou tento dopis, bude to znamenat, že si někdo zahrál na Boha a ukončil mé dny. Umírám s pocitem viny, protože jsem se stal pomahačem svých vrahů. Ale vy máte právo žít. Pamatujte si, že nic neodolá vůli člověka, který chce opravdu žít. Čeho se prosím tě bojíš? Ale to nic. Myslel jsem, že je to zas nějaký výhružný dopis. V posledních dnech jsem jich pár dostal. Kde je Laroza? Musím s ním mluvit. Vidíš? Tamhle ho máš. Tak dlouho se chodí se čbánem provodu, až... A? Kam ho vezel? Na ministerstvo. Přišel prý na nějaký politický švindl. Je to tu cítit inkvizicí. Dej pozor, ať do toho nespadneš taky. Graciano, kdy mi vrátíš tu věcičku? Za pár dnů. Doufám, že jsi to nenastrčil někde tady u nás v úřadě. Neměj strach, co pak jsem blbej. Graciano, ne, abys mě do něčeho zatáhl. Neboj se, kdyby něco o ničem nevíš. Obleč se. Co jsem provedl? Nic, nic, neboj se, jsem sám a nemám s sebou ani želízka. Tak co to, Ňone? Jak nevidí ráň? A? Už to tak nesype, co? Co to říkáte, strašmistře? Já mám zpravodajskou agenturu, jenže jsem nikdy neměl politický kontakty. To je to. Máš prostě smůlu, co? Pokud si vzpomínám, chtěl jsi svýho času ven. Jo, měl jsem je do Ameriky. Nebej tý mý holky, teda Tiziany. Pamatujete se na ní? Kolik let si má ještě odsedět? 4, tedy jestli tam nezakuká, je hrozně nemocná. O co vám jde? Já tady žádný mikrofony nemám. Ne, kde pak ty a mikrofony? Já vím. Jak se jmenovala ta první agentura? 100 očí? 100 uší? Tu má teď kámoš, ten ovšem uměl tak nadělat prachy, teď je v balíku. To tu nemáš ani magnetofon? No. Počkejte. No tak možná... ho vyndej. Ale je malinký. To stačí. Ten je fajn, vem ho sebou, budem ho potřebovat. A kam chcete jít? Zajímá tě tahle záležitost? Tak jdem. Pokud by se tě vyptávali, my dva jsme se nikdy neviděli. Tohle všechno se dověděl z anonymního telefonátu. Jde o to, aby se ta zpráva dostala do sdělovacích prostředků. Do nějakého skandálního plátku, to nechám na tobě. A kdyby to šlo, aby to bylo tak do půl druhý hodiny. Tohle je nastražená past. Kdo do ní má spadnout?
Tu máš, tady je 200 tisíc lir a dostaneš další, když se ti to podaří někam upíchnout. Vyndej ten magneťák. Jak se s tím... Tady. Dobrý? Jo. Můžu? Zdá se, že ohledně záhadné smrti soudce Kančedy koluje v jistých žurnalistických kruzích a nejenom v nich dosti naléhavé tvrzení, podle něhož klíče k rozluštění celé záležitosti má jistý pan R. Pan R. udržuje kontakty se známým zločincem, který se po útěku z vězení skrývá v domě číslo 21 na jistém náměstí. A ještě tam přidej, že se znovu ozveme s dalším sdělením. Tento ňon tvrdí, že reportoval pouze to, co se dověděl z anonymního telefonátu. Kde je teď ten chlápek za burku? Čeká na rozkazy. Je třeba ho odvolat. To zařídím. Co se podle vás zatím vším skrývá? Jestli to má být vydírání, tak je ten chlápek pěkně drzej. Když uvážíme, co má ta firma na kontě u policie a u soudu. Kdo ví? Možná, že došlo k nějakému úniku informací. Nesmíme z toho všem vyloučit ani Graciána. Třeba se někomu dostala do ruky kopie Kančedovy zprávy. Co potom? Já nevím. Stačí jediný chybný krok a probudíme novináře Velkých listů. To by byl konec. Já bych rád, aby generál po návratu zjistil, že je vše vyřešeno. Já bych si zase přál, aby se o tom vůbec nedověděl. S Graciánem to už je musíme zatím odvolat. Nemůžeme něco podnikat na zdar Bůh. Všechno už jsem vám řekl. Za 100 tisíc lir si mi řekl, že ti někdo anonymně zatelefonoval. Dám ti 200 tisíc. Pořád to byl anonym? Jo, anonym. A co milion? Pořád trváš na svým? Proč do mě tak učíte? Ta informace totiž zajímá mě, protože já jsem ten pan R. Milion je ti málo, chápu. Ale myslím, že tvoje přítelkyně Tiziana by tvou pomoc ocenila. Pojď, pohovoříme si o ní. Mluvíš ze spaní, co je to s tebou? Co je, co jsem říkal? Já už nevím. Chceš vodu? Vína. Dneska si zajedem k moři, aspoň si trochu odpočineš. Ve zprávě, kterou jsme právě dostali, se uvádí, že dnes časně ráno došlo za dosud nevyjasněných okolností k útěku z okresního vězení v Padově. Tento tajemný útěk se podařil jisté ženě, Tiziane Pajsové, která si měla ve vězení odpočítat ještě 4 roky za pokus o vydírání. Co je to za ženskou? Vše nasvědčuje tomu, že Pajsová patřila v minulosti k organizacím, které sdružují nekalé politické ženy. Ty znáš? Blíže náš panovský telefon. Tady Padova. Kdo zorganizoval až příliš snadný útěk Tiziany Pajsové? Podle prvních výsledků vyšetřování ano. Je zřejmé, že odsouzená unikla za pomoci zvenčí. Pojď. Ale není vyloučená ani pomoc z věznice samé. Zatím je jisté jen tolik, že Pajsovou čekal nedaleko věznice vůz tmavé barvy, dosud neznámé značky. Graciano? Ano. Tady soudce Mozer, dobrý den. Dobrý den. Promiňte, ale musím vás požádat o práci přes čas. Přijďte pro mě dnes večer v 9. Ano? Slyšíte mě? Ano, jistě slyším. Přijdu. Ty jdeš pryč? Musím, promiň. Toňone. Toňone.
tě k sakru napadlo sledovat mě? Proč jsem lezla? Ta žena, to je ta, co utekla z vězení. Jo, je to ona, nedívej se tam. Kdo to udělal? Pojďme pryč, všechno ti řeknu. Ale pojďme pryč. Kdo je zabil? A kdo jsi ty? Policajt nebo zločinec? Takže teď o tom víš všechno. Nakonec k tomu ještě přidali Toňona. To jsi viděla. Prodal mě, protože chtěl dostat z vězení svoji ženskou. Nepochopil přitom, že tím podepsal ortel jak sobě, tak svý přítelkyni. No a teď, když to vemeš logicky... Jseš na řadě ty. Udej to všechno. Když to teď udám, šoupnu mě do vězení. A Vase je nejlepší místo, kde se dá člověk zamordovat. Skončil bych jako Lunard. Poslyš. Tak mě napadlo. Co ten tvůj novinář? Jistě, ten by ti mohl pomoct. Mohl by tu zprávu předat nějakému opozičnímu listu. No právě. Ten příběh kolem Kančedy by je mohl zajímat. A mě pomoct. Když se o tom bude psát v novinách, nikdo se tě ani nedotkne. Tu máš. Co s tím? Zavolej mu. Ale jména vynech. Ahoj, to jsem já. Poslyš, potřebuju tvoji pomoc. Jde o jednoho mýho přítele, toho policajta. Je v nebezpečí. Pamatuješ se na případ Kančeda? On mu dělal tělesnou stráž a ví, jak to bylo. Rád by se s tebou setkal. Jak tomu mám rozumět, že se v tom nevyznáš? Já jistě chápu. Kdyby něco, ještě zavolám. Říkal... Co říkal? Že bys mohl být provokatér anebo přímo spoluviník. Diví se, že si jako policajt neupozornil svoje nadřízené. Je to fakt. Proč si nevylezl z auta a toho Caligariho nezatkl? Měl si v rukou člověka, který způsobil smrt spousty lidí. Ty ses místo toho stáhl. To si myslíš ty, nebo to říká on? To říkám já. No dobře. Takže... Měj se tu pěkně. Prosím tě, nech si ty hloupý řeči. Ty se teď musíš snažit se z té situace dostat. Musíš získat čas. Poslyš, mám jednu kamarádku, která má dům za městem. U ní by ses mohl docela klidně schovat pro zatím. Promiň, už musím. Budu na tebe čekat přesně v 8 před nádražím směrem na Hostii. Jasný? Jo, jasný, díky. Buď přesný. Graciano si dal dokonce předem vyplatit zálohu, zřejmě, aby mohl zaplatit tomu vyděrači. To svědčí o tom, že za ním nikdo nestojí. Ale proč to vůbec dělal? Chtěl vydírat? A nebo ho tak vyděsili stíny neznámých nepřátel? Teď už nám může být jedno, co ho k tomu vedlo. Už jste vybral to kino? Máme dvě možnosti. Půjdu si to ještě obhlednout, abych vybral to příhodnější. Nejdůležitější je málo diváků. Ten váš nápad je skutečně vynikající. Policisté občas padnou po boku soudce. Takže k tomu musí dojít v době, kdy budeme spolu.
V novinách pak vyjde titulek tohoto znění. Další atentát na soudce. A pod tím tělesní strážce se stal obětí přestřelky. Jsem si jistý, že generál schválí nápad, aby ten člověk zmizel ze scény, jakoby náhodně. Jenže Graciano je schopen vzít si neprůstřelnou vestu. Řekněte tomu svému příteli, aby střílel do hlavy. Ten střílí do hlavy vždycky. A jak ho identifikuje? Snadno, máme přece fotografii. Nezapomeňte zavolat našemu hamburskému příteli i hned, jakmile vyberete kino. Máte dnešní noviny? Jistě. Tak mu přečtěte první dvě slova názvu úvodníku, to bude vaše heslo. A teď se naučte z paměti tohle telefonní číslo. 34 77 27. 34 77 27. Nastartuj a jeď. Rychle, dělej. Kdo jste? Však ty moc dobře víš, kdo jsem, plukovník Rusi. Nastartuj a vyjeď odsud. Honem, dělej. No tak. Vystup. Tady se postav a nehejbej se. Uklidni nebo to do tebe napálím. Uklidni se. Řekni mi. Co? Vysvětli mi proč. Proč mě nenecháte na pokoji? Uklidni se. Já nemám žádný politický vazby. Neudělej další chybu. Uvažuj. Měl jsi promluvit. Měl jsi soudci Mozrovi všechno říct, místo aby ses uchýlil k vydírání, když stejně nemáš nic v ruce. Jak to můžeš vědět? Vím to. Jinak by ses obrátil na noviny, které něco znamenají. Kolik spočítal, že dostaneš? Já nechci vůbec nic. Opravdu? Hele, já chci jen jedinou věc. Abyste mi dali pokoj. Je to jasný? Jasný. Ty jsi měl prostě strach. Ale zavinil jsi to sám. Vyvolal jsi podezření, že jsi proti nám. Ale teď si myslím, protože znám lidi a znát lidi je moje řemeslo, teď si myslím, že bys mohl patřit k nám. Cože? Říkám, že bys mohl klidně patřit k nám. Jo, určitě. Dobře. Dejme tomu, že bych k vám patřil. Vlastně. Můžu říct, že už k nám patříš. Ano, ty už k nám patříš. A co z toho? No, pak bychom chtěli záruku. Jakou záruku? Kdo ještě ví o té záležitosti? Jenom já. A co to tvoje děvče? Ne, ta neví nic. Věřím ti. Nevím proč, ale věřím ti. A co teď? No co by? Sejdem se, proberem to a dáme všechno do pořádku. Myslíš to vážně? Jistě. Třeba v mé kanceláři. Takže teď zajedeme do tvý kanceláře. Až zítra. Tak zítra ráno v tvý kanceláři. Hodí se ti to? Ty máš smůlu. Smůlu? Protože ses nezmínil o tom svým kamarádovi z Hamburku, co se postará, abych to měl zítra za sebou. Co abys měl za sebou? Přísahám, že jsem v životě nechtěl nikoho zabít. Zrovna jsem o něm chtěl mluvit, nedopřál jsem čas. Ale ty si prostě svině toho nejhoršího řádu. Počkej, ten druhý. Oba jste stejný. Jo, na tu fotku. Haló? Rozhodující ujednání. A kde to bude? V jednom kině. Jméno toho kina? To se dovíte později. Fotografii toho muže najdete zastrčenou za přístrojem v telefonní budce před hotelem Lux. Za půl hodiny. Bude sám? Ne, bude
s ním jeden náš člověk. Ale ten ovšem ví. Nebude reagovat. Jako vždy s předstihem a já ještě nejsem hotov. Zatím si něco nalej, budu hned. Napadlo mě, že ti budu tykat. Souhlasíš? Bude to už vzájemné. Soudce je přece jen soudce. A jaký pak soudce? Kašli na to, tykej mi. Jdeme do kina Aureo. Dávaj tam nádherný pornáč. Ještě dnes večer se musím rozhodnout, jestli ho dám zabavit. Tak jdeme. Poslyš, teď, když jsme si začali tykat, a protože moje žena není doma, co kdybychom si sem pozvali dvě kočičky? A vidím, že nejsi proti. Tak já jim hned brnknu. Haló? Rozhodující ujednání. Jdeme do kina Aureo na poslední představení. Cože? Pozdě? A, to je škoda, no tak to se dá dělat. Tak někdy příště. Tak čau. Ne. To je ale otrava, už něco mají. Měl jsem prý zavolat před hodinou. Nic, zkusíme to někdy jindy. Sedneme si sem. Poslyš, musím ti něco říct. Co pak? Já vím, kdo zabil soudce Cancedo. Cože? A víš taky proč? Soudce objevil, kde se ukrývá Caligari. A zjistil taky, kdo ho chrání. Je to jeden generál od tajné služby. Proč jsi mi o tom neřekl dřív? Bál jsem se, že bych mohl dopadnout stejně. To znamená, že teď už se nebojíš? Ne. Jsem si jistý, že oni... Tím oni myslíš lidi z tajné služby? Oni vědí, že já vím. Můžeš mi nějak pomoct, prosím tě? Potřebuji, aby se dověděli, že já mluvit nebudu. Proč to říkáš mně? No. Víš, když člověk ví, že se ho chystají zabít. Pomůžu ti. Promluvíme si o tom. Ale v klidu. Hned zítra. Ne, teď, pojď, vypadneme odtud.
zajímá mě, jak ten film dopadne. To je pan doktor La Rosa? Tady Graciano. A co pak je? Zabil jsem člověka. Plukovníka Ruize. Co to říkáš? Ale v sebeobraně. A před pár minutama byl v kině Aureo zastřelen pan soudce Moser. I to bylo v sebeobraně. Pane doktore, já prostě všechny ty kulky, které jsou určeny mně, posílám zpátky. Jejich odesilateli. Ale teď už nemůžu dál. Pomůžete mi? Proč se tě pokoušeli zabít? Protože vím. Jenom náhodou. O jistých věcech. Vím o věcech, které odhalil soudce Cancheda. Vím, kdo dal bomby do vlaku na trati do La Spezia. Vím, kdo manipuluje... Ne, po telefonu ne, počkej. Okamžitě se sebr a přijď za mnou. Ale já se teď odtud nemůžu vzdálit. Má sem přijet policie a lidi od soudu. Mohli by tě za něco zadržet? Ne, myslím, že nemají důvod. Fajn, dobře. Poslyš, Graciano, před tím kinem je velká křižovatka. Tam na tebe počkám. Přijď za mnou hned, jak budeš moct. Rozumím. Takže mi pomůžete. Ale musíš být klidný a před nikým se neprozradit. To, co víš, ty musíme říct všem, všem a okamžitě, rozumíš? Dobře. Už se sem hrne policie. Tady je to. Tamhle je ten mrtvý. Graciano, chce s vámi mluvit nějaký důstojník z ministerstva. Pojďte. Co to máte? A, tašku. Podržte ji. Pojďte. Pozor. Ustupte kousek na stranu. Tak, mistr Graciano. Buďte zdraví. Musím vám pogratulovat, strážmistře. I když se vám bohužel život panu soudci zachránit nepodařilo. Teď jsme všichni na stejné straně barikády. Vidím, že jste z toho ještě trochu otřeseni. Až se vzpamatujete, popovídáme si. Dáme všechno do pořádku. Hezky v klidu. A teď běžte. A odpočíte se. Jděte uklidnit svou rodinu. Běžte.
pozor! Hráli. V českém znění Jaromír Meduna, Jana Švandová, Karel Hlušička, Ladislav Trojan, Petr Popelka, Hana Frejková, Ivan Richter, Miroslav Středa, Antonín Navrátil, Stanislav Průdr, Jiří Plachý, Bohdan Tůma, Zdeněk Dolanský, Kamil Halbich, Martin Velda a další. České znění připravili překlad Miloslav Uličný, dramaturgie Alena Poledňáková, Boris Adamec, zvuk Zdeněk Hrubý, asistent režie Drahoslava Pešulová, vedoucí výroby Jiřina Finková, dialogy a režie českého znění Zdeněk Štěpán.